Vítám vás u dnešního testovacího videa, kde si vezmeme tady HyperGo Traginu v měřítku 1:14 od Amevi a projedeme si tady na té naší offroad dráze, kde je ta šotolina. Jo, je to velice zrádný knusklej povrch, máme to auto připravený, máme tam nastavených 70% výkonu, protože 100% tady já neužiju s tím výkonným střídavým systémem a projedeme si tu dráhu. Za prvé mám čerstvě nabitou tu lipolku o kapacitě 3000 mAh, takže uvidíme, když tady takhle budu jezdit i tady kolem dokola v těch 70%, kdy ani to nevyužiju ten výkon, tak jak dlouho se na tu baterku dá jezdit, ano, ale to samozřejmě nebudu celou dobu natáčet, já teďka si dám čelovku, ukážu vám, jak to auto tady v těch 70% je ovladatelný, řeknu vám k tomu svůj nějaký názor a pak už budu jezdit a přihlásit se na konci, aby jsme zjistili, jak dlouho teda skutečně jsme jeli. Tady vidíte připravenou Traginu HyperGo. Podotýkám, že karoserie jde zatím nacvakávat na ty držáky té karoserie tak pevně, že ani není potřeba tam mít vlastně sponky. Jo? A pojďme na to. Začínáme jezdit 32, 2 minuty pak odpočtu. Takže jedeme. Teďka se díváte na jízdu HyperGo. Nevím, jestli to na té kameře bude dostatečně vidět, že ten model je na tu dráhu jako v podstatě malinký. A poprvé s tím modelem jedu na offroad dráze. Teď jsem se překotil, ale vidíte, jedu dál. Super. No, tak první zjištění je, že absolutně není potřeba mít plný výkon, protože tady ten plný výkon na té dráze absolutně nevyužijete. Jo, absolutně ne. Teď si ještě trošku musím dotrimovat. Tady mě to lehce doleva. Tak. Přirozeně můžu jezdit i zkrácenou dráhu, to je tady přes tu klopenku. No a tady těch offroadových nástrah je tolik, že je to docela obtížný to na tomto terénu samozřejmě řídit. Ale jako pokud tam přijde nerovnost, tak ty tlumiče to pojmou poměrně dobře. Ale říkám, tahle dráha není ani hliněná, ani písečná. To je takovej směsice všeho možného. No a opravdu říkám, že není možný tady po té dráze jet nikde naplno. Je to úplně zbytečný, to znamená, jestli jedu na třetině výkonu v těch 70%, tak je to moc. Spíš se podíváme, jak nám to bude řešit třeba tady na trávě. Tak tady už je to podstatně lepší. Tady, jakmile se zvětší adheze, tak jakmile to pocítí ty pneumatiky, trávu, tak najednou to auto ožívá a chová se úplně diametrálně jinak, než na tom prašném povrchu. Jo? Na prašném povrchu je to drift, ale tady na té trávě se to výrazně zlepšilo, ta adheze. Jinak si můžete všimnout, že podvozek jsem hned podlepil tady tou skelnou páskou, takže až ho sundám, tak bude podvozek naprosto v pořádku. Tady je dokonce karoserie chráněná plastem, což je super, takže to schyták plast a nikoliv ten Lexan, ta karoserie, ale od toho tam jsou ty ochranné prvky. Musíte si uvědomovat, že tohleto autíčko je přece jenom menšího měřítka, takže vidíte, že krásně se s ním dá tady na té trávě dovádět a pokud byste se převrhávali tady v té trávě, tak to opotřebení nebo to odření i té karoserie nebo zadního přítlačního křídla nebude skoro poznat, ale samozřejmě, když to uděláte na prašném povrchu nebo tady na té šotolině, tak bohužel je to hned znát. Ale tady vidíte, že jakmile ten povrch mám prostě takovejhle, tak už je to úplně někde jinde. A vidíte, že to krásně skáče. Opravdu
bez problémů. Jo? Jenom to potřebuje podklad. O asfaltovém povrchu v podstatě ani nemluvím. No a jakmile se vrátím zase na šotolinu, tak už jsou zase stabilně, permanentně v driftu. A tady najednou musím jet třetinový výkon. Jo, ale zase, když už to auto má nějakou rychlost, všimněte si, že když pojedu tady, tak i tuto to ostrý stoupání, ten model, pokud má podloží, tak ho bez problémů zvládá, jo. Ale musí ty pneumatiky, které mají fakt jako dobrý vzorek, tak musí mít se za co chytnout. Jo, teďka vidíte, že jsem si špatně najel a už mám problém to tady vyjet. Jo, zamčený diferenciály nemáme, takže nám to samozřejmě bude prokluzovat. Ale jakmile to rozjedu tady, tak úplně nádherně si to auto poradí. Říkám, jedu teď 70% výkonu. Tak, teď se mi dostala nečistota do serva, protože mi auto zatáčí jenom, už to vypadlo. Chvilku jsem měl takzvané servo blokovaný nějakou nečistotou. Protože teď mě to zatáčí pouze doprava a doleva ne, takže se musíme podívat, v čem je problém, ale podle mě, jak je servo, tak se tam dostal kamínek nebo něco a je to omezeno, takže vidíte, jak pevně tam drží ta karoserie. Ano, jasně, tak jsem si to myslel správně. Nečistota, tam je kameň, tam se dostal kamínek přímo pod servo. A ten já musím teďka vysvobodit, tady pomocí nějakého klacíku. To by člověk nevěřil, že zrovna tam chytnu kameň, který tam tak dobře bude držet. To je až neuvěřitelný. Už to vypadlo, super. Takže, pokud vám auto nebude zatáčet, nevěžte hlavu a zkontrolujte si, jestli se něco nedostalo do páky serva. Tak, zacvakl jsem karoserii. A už nám autíčko zase funguje, jak má. Už nefunguje, už jsem ho zase překlopil, ale pozor, na trávě, paráda, všecko je měkký, hladký, nic se vám nemůže stát. Plast se potom naleští. Tak, a už teďka jezdíme 38, 32, no, už tady jezdím 6 minut, plus minus autobus, takže já teďka budu jezdit a až poznám, že mi už regulátor odstavil bezpečně baterku, tak se vám přihlásím z resumé, tedy s dobou jízdy, a abyste měli nějakou představu, jak dlouho při dnešních 10 stupních, nebo kolik jsou venkovní teplota, tak jak dlouho jste schopni takhle na plně baterku nabitou v podstatě jezdit. Takže ještě se přihlásím. Teď už mě zase vidíte a já tady pořád ještě s tím modelem jezdím. Byl jsem několikrát na budce a můžu říct ty první dojmy zhruba po 25 minutách jízdy, kdy konečně teďka se mně zdá, že ta bugina, hurá, teď skokově odstavil regulátor tu baterku. Začal jsem o 17:30, máme 18:10, to je v podstatě 40 minut, ale mezi tím jsem dělal nějaký jiné věci, takže když aj 5 minut odečtu, tak prostě 30 minut jsem si 100% tady s tou buginou
na tom povrchu v 70%, když jsem tomu teďka ke konci dával, že jsem pracoval s plynem, ale zkoušel jsem jezdit pořád naplno, tak 30 minut si určitě zajezdíte. Vydržte, já si jdu pro buginu a uděláme nějaký souhrn z tohohle testu. Každopádně dobrý zjištění je, že regulátor vám bezpečně odstaví baterku, řízení vám samozřejmě stále funguje. Další zjištění, i když jsem šel několikrát přes boudu, tak tím, jak je ta karoserie tam nacvaklá, jo, na těch držácích té karoserie, na těch trnech, tak mě vůbec neodpadla, což je další dobrá věc, že vy tam ani ty sponky v podstatě nemusíte dávat. Samozřejmě, jak jsem šel přes budku, tak když to nebylo na trávě, tak samozřejmě ta karoserie už má nějaké opotřebení, jsou tam ty plasty trošku podřený, ale je to auto, se kterým budete jezdit venku, takže nebudete to tady leštit. Krom toho jednu můžete používat takhle na ven a tu druhou zlatou si nechat třeba na nějaký rekreační domácí ježdění. Jo? S tím, že jsem podlepil ten spodek, tak jsem hodně zachránil. Až tuhle pásku sundám po testech, tak opravdu podvozek nedozná nějakého zásadního problému. No a jinak jako auto funguje perfektně. Jasně, pozor, je to 14, to znamená, i když ty kla jsou obrovský oproti tomu modelu, tak když jsou ty nerovnosti větší, tak samozřejmě model má menší stabilitu, není to desítka, není to těžký kilo a půl model, který vám prostě je přibitý k zemi, ale zase můžete si ještě tady s těma tlumičama pohrát, můžete si to dát do tvrdšího, do měkčího, ale hlavně tohle není o tom, je pořád plný výkon. Je dobrý, když máte takhle náročný povrch šotolinovej, tak si hrát s tím plynem, dávkovat si ho, jo, a do toho prostě lehce s volantem, protože jak nemůžete nastavit výchylky, jo, ty exponenciály, tak přece jenom je to takový divočejší, ale je s tím jako zábavy opravdu docela dost, řekl bych až hodně, a hlavně mě překvapila ta doba jízdy, jo, ta je pak famózní, jenže když pak budete nabíjet přes přiložené USB adaptér, tak budete nabíjet strašně dlouho. Radši bych pouvažoval o nějaké nabíječce, která bude umět přes balanční konektor nabíjet a minimálně aspoň 1 ampérou. Ale to je všechno řešitelné. Takže pro dnešek máme ten 70% výkonový test za sebou, já jsem spokojený, auto je naprosto v celku, jezdí, a jenom ještě poslední informace, tím jak je vlastně podvozek a hned nad ním je to servo a servosebr, tak se vám může stát, že vám tam spadne do řízení trošku větší kamínek a samozřejmě pak nejste schopni i hned zatáčet, jo? Ale je to jednoduchý, buď skočíte a z kabínek vám vypadne a pokračujete nebo přijedete, vyklepete, nebo ho musíte prostě jakoby vyklepat nebo vyšťárnout. Ale zase je to měřítkově, takže tam je jediná věc, která se nedá nějak jakoby chránit, nebo možná byste to nějakým 3D tiskem ještě taky vyřešili. Ale protože jsou tady převody kompletně zakrytovaný, tak se nemusíte ničeho bát a ten výkon toho střídavého systému je fakt jako i na 70% hrozně, hrozně velké. Je tam krouťák jako blázen. No, podle mě tady jezdit 100% nemá vůbec význam a stejně byste víc toho plynu nedávali, takže zkusíme si samozřejmě 100% výkon třeba na asfaltu, aby jsme viděli maximální rychlost, porovnání se 70% a určitě na to ten test udělám, ale tohle auto není na jízdu na asfaltu. Na to si můžete pořídit hnedka on-road, navíc když byste driftovali na asfaltu, tak ten vzorek z těch pneumatik můžete jako sjet podstatně rychleji, než když to budete tady driftovat na písku nebo na něčem takovým, jak tady jste viděli. Takže za dnešek děkuji vám za pozornost, model obstál v tomhle testu a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa.